Já jsem sám a další Čechy kolem sebe nemám, se kterými bych mohl doma trénovat. Mě zajímají ty výsledky. To je jako v konečném důsledku je to i to, proč to děláme, jo? Dosáhnout nějakého cíle, uchlácholit to ego. Postupně jsem začal přicházet na to, že člověk se musí rozcvičit před závodem, musí rozcvičit ty emoce vevnitř, nějaký ten stav zapálit, který potřebuje. A v tom mě ta hudba pomáhá. Jsem Alex Šupinič a tohle je moje cesta za snem. Já jsem vždycky celý život jako motivovaný sám od sebe, jako zvnitřku. Nevím, kde se to vzalo, jestli to je výchovou mých rodičů, ale minimálně v tom sportu je to tak, že chci dokázat velké věci z malé země. Že tady nemám ty nástroje pro to, ale já si je musím vytvořit, musím klepat na všechny dveře a vlastně nějakým způsobem se pokusit o to, aspoň se o to pokusit. Jestli to dokážu, je těžko říct, ale pokusit se o to, to je pro mě to nejdůležitější. Když se blíží olympijské hry, tak většina těch silných zemí, jako jsou Francouzi, Američani, Italové, tak oni vlastně k sobě už nikoho nepouštějí. Já jsem sám a další Čechy kolem sebe nemám, se kterými bych mohl doma trénovat. Potřebuju jezdit pořád do zahraničí, abych se zlepšoval, abych se jako držel, protože ten šerm je o tom sparingu, o tom soupeře. Mně je vlastně jedno, kde to dělám, mně jde o to, s kým to dělám. V Česku samozřejmě ta základna nějaká je, ale není zatím na takový úrovni v tom fleretu, kde já bych mohl zůstat pohodě v Brně, v Praze a mohl bych jako s těma lidma trénovat. Takže já musím jít do zahraničí, abych se pořád jako zlepšoval nebo minimálně držel na té úrovni. Tak hudba je pro mě emoce, stejně tak jako je sport. Baví mě to, líbí se mi to. Líbí se mi, že mi to dostává nějakým způsobem z komfortní zóny. Já se pořád snažím vyjít z komfortní zóny ve všem, co dělám, abych se dál posouval a abych dělal věci, které mi třeba nejsou úplně přirozené, i když ta hudba, myslím, že nějaký cit pro hudbu má. Ale zase je to něco úplně jiného než ten sport. A zároveň ale ty podobnosti tam jsou, že tam načasování, rytmus, to jsou všechny věci, co jsou potřeba pro ten sport, pro ten šerm a ten timing a nějaký to cítění, tak si myslím, že v té hudbě je to podobně. A motivuje mě k tomu to, že prostě mě to baví, že se mi to líbí a že mě to naplňuje. Já poslouchám hudbu pořád a při rozcvičování v autě. Skvělý na Toyotě to, že vlastně já jsem extrémně netechnický typ, takže já vlastně ničemu nerozumím. Jenom mám řidičský průkaz, vím, jak to auto mám řídit a o zbytek se postará vlastně Toyota, ten servis, který je skvělej. Takže tohle je moc fajn, takže já do toho dávám jenom benzín a svoje letitý zkušenosti drivera. Čau, kámo. Já tě vidím, ahoj. Patrik Grossman je v první řadě můj kamarád. Už nejdřív se stal fyzioterapeutem, pak kamarádem, ale teď bych ho dal určitě jako v té hierarchii, že to je v první řadě kamarád. Vztah asi jako každý se postupně vyvíjel. My jsme se vlastně poprvé viděli, že jo, v Tokiu v roce 2019 prosinci, kde jsme spolu začali tak nějak jako spolupracovat. Jak Patrik, že jo, poprvé přijel na šerm do toho Tokia a jako posledně se choval jako hooligan z fanoušek jako nějakého fotbalového klubu. Patrik ušel dlouhou cestu. Takže jsem se tak jako různě vyvíjel. A plus ve chvíli, kdy já teďka nemám ten support, že nemám trenéra, který by se mnou jezdil na ty závody, tak on i zastává nějakým způsobem roli toho kouče. Občas se stalo, že Alexovi vypadnul trenér. Aby u té planče nebyl sám, nebyl právě. Řekl, seď a tleskej, žubo a tleskej. Říkal, hele, sedneš si tam. A říkal, co mám dělat, tyhle? Drž hubo a když dám zásah, tak zatleskej. A říkám, jo, dobře, OK. Což bylo pro mě neskutečně těžký, jako udržet a ukrotit ty své emoce. Jo.
ostatní týmy to naše seskupení tak jako respektujou a přitom vlastně nevědí, jak to uchopit, protože oni si říkají, kdo to s tebou je, tak je to trenér, nebo je to fyzioterapeut, nebo je to kustod, nebo je to fanoušek, nebo jako, co tam vlastně dělá? A vlastně poslední závody se mnou sedí přímo u té planče a tam máme jako domluvený určitý věci, které on mě radit může. Plus fandí jak magor, že? Opa, con la cigaretta, buongiorno. Analýza. Když tam není ten trenér, tak pořád mám kondiční trenérku Analýzu Coltorti, se kterou už jsem s ním spolupracoval před olympiádou v Tokiu. Občas se vídáme, ale na každodenní bázi spolu komunikujeme. Allora, se puoi dire come è lavorare con me in questa maniera online e come cosa ne pensi di me come di atleta? Se puoi dire solo questo. Prima ho detto pravdu. Allora parlo in terza persona. Alex sì. È un grande atleta, grandissimo. È il classico atleta che bisogna fermarlo perché può lavorare sempre. Já jsem si strašně začal užívat tu cestu. Dřív jsem byl hodně jako takový, že jsem měl ty závody a k tomu jsem nějak spěl a teďka si uvědomuji to, že řekněme, ta moje kariéra, ne, že se blíží ke konci, ale to nikdy člověk neví, ale rozhodně jsem za půlku a vlastně si užívám i to, že jsme tady. Mě zajímají ty výsledky, to je jako v konečném důsledku je to i to, proč to děláme, jo, dosáhnout nějakého cíle, uchlácholit to ego, ale začal jsem si užívat i to, co k tomu jde, jako vlastně tu dřinu, to, že musím cestovat. Já jsem strašně vděčný jako Bohu za to, že mám tu možnost. Jo. Každý večer prostě si uvědomím, že jsem rád, že jsem tady a že mám možnost jako něco dělat, co mě naplňuje a co mě baví. Kdo má apku, ten je Čech. Stahuj apku Olympijský tým a nech se vtáhnout do víru Paříže.